Příjemný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 4. listopadu 2020 a my všichni napjatě očekáváme, jak dopadnou volby prezidenta Spojených států amerických. Prozatím je ta situace infarktová, protože nejen, že se každých pár hodin mění předpovědi o tom, kdo vyhraje, ale navíc před chvílí údajně podle zpráv, které jsou na Novinkách a na Seznamu zprávách, Biden otočil klíčový Michigan. No tak si ještě počkáme, tady vidím další článek s titulkem Biden útočí na klíčové severozápadní státy USA, jeho trumfem jsou korespondenční voliči. Nezbývá nám než čekat a pokud by měl vyhrát pan Biden, tak já se potom vyjádřím k tomu, co si o tom myslím. Ale teď je to ještě předčasné a my se nejprve podíváme do Evropy a do sladké Francie. Já vám přeji příjemný poslech, přestože události posledních dní jsou spíš smutné a v některých případech velice, velice kruté. Naproti proudu parlamentních listů včera vyšel tento článek. Krev a uřezané hlavy žalují. Paříž, Nice, Lyon, teď Vídeň. Kde udeří muslimové zítra? Přihlásí se vítači k těmto zločinům? Schwarzenberg si to dobře načasoval. Kdo k nám chce dovést vraždící stvůry? Pavel Kopecký konstatuje nenáhodnost seriálu podzimních vražd džihadistů v Evropě a ptá se, zda se někdy dočkáme pokání multikulturalistů. Podzimní ofenzíva muslimských komand proti oslabené Evropě pokračovala na dušičky ve Vídni. Obětí útoků jsou zatím dva muži a dvě ženy. Více než 15 lidí je zraněných po střelbě z automatických zbraní. Zemřel i útočník, kterého policie zastřelila. Opět, vážení posluchači, to je opravdu, kdyby to nebylo k pláči, tak by to bylo k smíchu. Útok islamistů probíhal koordinovaně na 6 místech v centru rakouské metropole poblíž katedrály svatého Štěpána. Už o víkendu bylo ve Vídni rušno. Islamistické bojůvky si vybrali za svůj cíl kostel svatého Antonína. Jejich bandy vnikly do chrámu a za v uvozovkách identifikačních výkřiků Aláhu Akbar začali ničit interiér a napadat přítomné věřící. Podtitulek Krvavá série. Tento víkendový pogrom na křesťany byl, jak se ukázalo, teprve předehrou k pondělnímu vraždění. Předcházelo mu muslimské běsnění ve Francii. Nejprve byl v polovině října bestiálním způsobem zavražděn na předměstí Paříže francouzský učitel, kterému islamista uřízl hlavu, a potom přišla poprava tří katolíků v Nice. Migrant z Tunisu vstoupil do katedrály Notre Dame v Nice s kinžálem, podřízl hrdlo kostelníkovi a uřízl hlavu jedné z věřících. Zavraždil ještě další ženu a několik lidí zranil. Podobná akce proběhla několik hodin poté také v Avignonu, kde se muslimskému vrahovi nepodařilo pobodat lidi před kostelem, neboť ho policie včas zastřelila. Naopak 3 dny poté byl těžce zraněn pravoslavný kněz v Lyonu, kterého zasáhly výstřely jiného muslimského imigranta. Mnoho menších útoků, které se na evropskou společnost každý den valí, média už ani nereflektují, pokud při nich nepřijde někdo o život. Nebo se dozvíme, že nešlo o teror, ale čin duševně nemocného, přičemž se tím nemíní, že islám je duševní choroba. Ze všech evropských států přicházejí zprávy o vzrůstajícím násilí proti původnímu bílému obyvatelstvu se zvláštním zaměřením na křesťany. Je zřejmé, že v rámci oslabení Evropy, která prožívá druhou vlnu koronahysterie, jsou
kdy jsou oslabeny mnohé funkce státu, se invazní armády uvnitř kontinentu daly do práce. Migrační tsunami, již mnoho politiků a levičáckých radikálů s radostí otevřelo brány Evropy a smrtící multikulturní ideologií připravili půdu i k dnešním masakrům, se od počátku hlásí ke skutečnému záměru invaze, který je historicky stále stejný – vést dobyvačnou válku o Evropu. Podtitulek Viníci. Globalisté, kteří považují migrační vlnu za jeden z nástrojů výměny evropského bílého obyvatelstva, tak oni nejen, že to považují, oni to organizují, i když třeba rukama amerických státních elit, ale to jsou stále ty zrůdné plány těch za oponou, které jsou letité, na nichž se celá léta pracuje a všechny tyto vraždící nástroje byly zcela záměrně vychovány, aby mohly toto jednoho dne provádět. Jak víme, tak Islámský stát, který se přihlásil, tuším, k útoku ve Vídni, tak to je nepravidelná armáda Spojených států amerických. Toto všechno bylo pečlivě naplánováno a teď se to děje tak, jak uznají za vhodné, že je potřeba ty věci organizovat, aby bylo dosaženo plánů, a tím hlavním plánem je islamizace Evropy, vytvoření evropského islámského chalífátu pod vedením Íránu. Tak ještě jednou vrátím se k té větě, budu ji číst od začátku. Globalisté, kteří považují migrační vlnu za jeden z nástrojů výměny evropského bílého obyvatelstva, použili všech pák, aby tuto katastrofu učinili realitou. V dojemné shodě vítala migranty také téměř všechna média hlavního proudu, intelektuální elity, piráčtí mládežníci, multikulturní neziskovky, stejně jako zbabělí či prodejní politici. Ti všichni dnes sklízejí dračí sedbu, kterou zaseli. Na jejich hlavy stéká krev stále většího zástupu nevinných obětí. Na čelném místě pochopitelně Angela Merklová, která globalistické zadání výroby euronegroidní rasy podle Kalergiho v závorce je nositelkou ceny s jeho jménem, v skutku zvládla jako pravý stachanovec, jehož jako mladá svazačka jistě obdivovala. Zase se trefují do věcí, které rozhodně nemají jenom negativní konotace, ale to už pomineme a jdeme dál. Ale spolu s ní všichni Macronové, Olánové a celá bruselská banda, která pracovala, se čí síly stačily na prolomení hradeb, které naši předci v krvavých bojích proti rozpínavému islámu za nezměrných obětí uhájili. Jen měsíc poté, co jsme si letos 12. září připomněli 337 let od vítězství nad Mohamedány u Vídně, přichází další migrantská ofenzíva a řetěz vraždění. Připomíná, jak osudové bylo rozhodnutí otevřít muslimským migrantům brány Evropy. V době obléhání Vídně byl za tento vlastizrádný čin jen jediný trest. Multikulturalismus, jeden ze základních kánonů liberálně demokratické diktatury, vyřadil u velké části občanů, především západních států, základní instinkty, jako je pud sebezáchovy. Proto jsou znovu a znovu ochotni volit politické darebáky, jež mainstreamová média vydávají za vzor ctnosti a humanismu. Podtitulek Pro a proti. Především díky odporu Orbánova Maďarska a Kaczyńského Polska jsme byli toho, co dnes v podstatě denně zažívá západní Evropa, dosud až na výjimky ušetřeni. Postoj prezidenta Zemana a premiéra Babiše, kteří se proti migračnímu šílenství rovněž postavili, vedl k hysterii domácích kolaborantů, kteří ve spolupráci s Evropskou unií usilovali o prolomení našich českých hradeb
a vpuštění migračních hord na naše území. Na čele s Piráty, kteří si ze snahy otevřít takzvaným uprchlíkům naše hranice udělali stěžejní část svého multikulturního volebního programu a jejich předseda Bartoš nechyběl ani na neziskovkami organizovaných nátlakových akcích na podporu imigrace. Zdatně jim v tom sekundoval celý demoblok ODS, TOP 09, STAN a Lidovci. Typická je v tomto směru europoslankyně Michaela Šojdrová, která si z podpory migrace udělala dokonce předvolební tahák ve stylu Jezinek. Jen pár nebohých 20letých dětí sem vezmeme. O akademické a kulturní frontě, elitě ani nemluvě. Takzvané elitě asi má na mysli, ani nemluvě. Všechny ty petice na podporu migrantů od vědců i komediantů máme všichni v živé paměti. Každý, kdo tyto vlastizrádné pamflety podepsal, by se dnes, když ve svém nejbližším okolí sklízíme další krvavé multikulturní plody jejich bruselské servility, k nim měl hrdě přihlásit. Že těchto 10 000 kolaborantů se dnes za svůj podpis zřejmě stydí, svědčí i fakt, že seznam signatářů není na stránkách petice již dostupný. Uvědomují si vůbec, že i na jejich konto jdou hrůzné vraždy, které opět otřásají Evropou? Všichni určitě nejsou stejní cynici jako Karel Schwarzenberg. Ten před pár dny v rakouském tisku spílal vládám V4 za málo solidární migrantskou politiku, vybízel k hospodářským sankcím proti jejich státům a chválil svou rakouskou vlast za otevření bran islamistům. Od Rakušana se švýcarským pasem, kterého česká média před lety bezmála dotlačila na Pražský hrad, ale protože dnes již nemá politické ambice, tak ho už nebaví předstírat loajalitu České republice, to bylo lze očekávat. Všichni ale snad nejsou tak zcela bezsvědomí jako on. Dočkáme se alespoň od některých v uvozovkách petentů, kteří nyní skrývají svá jména, veřejného pokání? Tuto otázku si klade pan Kopecký a já si myslím, že ano, klidně se budou kát, pokud by se situace výrazně otočila a bylo by to potřeba, tak budou říkat, jak byli obelháni a jak nic nevěděli a jak to všechno mysleli dobře, ale pokud by se vlády tady ujaly bažiny a byl by tu také chalífát, tak samozřejmě se nebudou kát nikdy z ničeho. Je to samozřejmě veliká tragédie, každý takový útok, ať se děje kdekoliv. Ale u toho Rakouska je důležitá teď otázka, kdo ten útok realizoval, na čí popud ten útok se udál a jaké sledoval cíle, protože tam si myslím, že opravdu je možné obojí. Buď to mohly být bažiny, které chtějí vyprovokovat všude občanské války, aby se jim podařilo, nebo aby měli alespoň malou šanci ještě zůstat u moci, anebo to mohlo jít i od globálního prediktora, kdy takový útok by mohl být záminkou nebo popudem k tomu, aby se Rakousko rychle začalo vzdalovat západní Evropě, kde má být tedy ten islámský, evropský islámský chalífát postupně ustaven a aby se Rakousko mohlo přidat k V4 a k dalším zemím a začít budovat Rakousko-Uhersko 2 neboli takzvané Trojmoří. Domnívám se, že ještě pár takových útoků a obávám se, že se mohou odehrát opravdu kdekoliv a potom zde bude jasný důvod pro V4 a další země, aby se začaly oddělovat od Evropské unie. Ale samozřejmě musíme si ještě počkat a
teprve další události nám ukážou, co se bude dít dál, protože v USA proti všem očekáváním lidí, kteří trošku vědí něco o situaci ve Spojených státech, prozatím to vypadá, jako kdyby Joe Biden skutečně vedl. To znamená, že tam dochází právě ke kolosálnímu volebnímu podvodu. Jednou z možností, pokud tedy by skutečně vyhrál, je i to, že Donald Trump to nepřijme a ty volby se budou, respektive to hlasování, ty hlasy se budou přepočítávat, všechno se to bude prověřovat. No a potom by to byla dobrá past na demokratickou stranu, na ty americké státní elity, a ve chvíli, kdyby se potvrdily mohutné volební podvody, tak by mohly jít za mříže, štandopéde velmi rychle. To je ale jenom jedna z možností, proč to v tuto chvíli vypadá ve Spojených státech amerických pro celý svět, protože tam nejde jenom o USA, tak velice, velice nepříznivě. My si teď přečteme článek Petra Akopova, který vyšel na Protiproudu dnes. Volební boj s bažinami ve Francii jako v USA. Šance Le Penové rostou. Odkaz de Gaulle, do voleb dost času, co se ještě odehraje za hrůzy. Degenerace systémových hráčů a prodej kostlivců v novém balení. Petr Akopov sleduje vývoj francouzské politické scény tváří v tvář všudy přítomné krizi a domnívá se, že si to znechucený francouzský volič nakonec líbit nenechá. Protestní naladění každým rokem roste, přichází totální zklamání vládnoucími elitami. Téměř 80% občanů nepodpoří jejich kandidáty v příštích prezidentských volbách. Buď nepůjdou volit vůbec, nebo vloží prázdný hlasovací lístek do volební urny, nebo budou hlasovat pro antisystémového kandidáta. Současný prezident, který v posledních volbách zvítězil s velkým náskokem před svým rivalem, již na počátku svého prvního funkčního období dokázal zklamat většinu svých spoluobčanů. Přesto má v obecném kontextu dobrou šanci na znovu zvolení, pokud ho nějaký skandál nedonutí odmítnout další kandidaturu. Nespokojenost s elitami je však pouze důsledkem všeobecné krize. Většina hledí do budoucnosti s narůstajícím neklidem v obavě, že se jejich země brzy změní k nepoznání. Ne, nemluvím tu o Ukrajině, ale o Francii. A vskutku, taková je francouzská realita. Průzkum veřejného mínění citovaný deníkem Le Figaro ukázal, že lidé jsou z voleb frustrovaní. Růst počtu nespokojenců s elitami trvá již dlouhou dobu. Pokud jich v předvečer posledních voleb v roce 2017 bylo 60%, nyní je to už 79%. Podtitulek Revolta proti systému. 4/5 Francouzů nechtějí hlasovat pro systémové politiky. Většina z nich se prostě prezidentských voleb nezúčastní, zatímco jiní budou hlasovat pro antisystémové kandidáty, čili pro, dle dodnes mediálně omílaných schémat, vysloveně pravicovou Marine Le Penovou nebo naopak pro vyloženě levicového Jean-Luc Mélenchona. Existují i další známí opoziční kandidáti, ale jejich popularita je mnohem menší. Le Penová je již několik let nejoblíbenější političkou ve Francii a podle uvedeného průzkumu je pro ně připraveno hlasovat 18% voličů. To je více než pro prezidenta Macrona. Tomu průzkum přiřkl pouze 16%. Mélenchon je na třetím místě s 8%. Taková je konfigurace a to máme půl druhého roku před prezidentskými volbami, tedy necelý rok před zahájením volební kampaně.
uměle vypreparovaný Macron obklopený dvěma ideologicky motivovanými politiky a co vyhraje znovu? Ano, průzkumy veřejného mínění samozřejmě říkají. Ve druhém kole, kde se opět utká s Marine Le Pen, je za něj připraveno hlasovat 31% dotázaných, zatímco pouze 25% bude podporovat nesystémového rebela. Je tedy opět všechno předem dáno? Ne, protože rozdíl mezi nimi se zmenšuje. V roce 2017 Macron, speciálně vybraný jako nový politik nenáležející k elitám, ve druhém kole téměř zdvojnásobil počet hlasů proti Le Penové. Nyní, půl druhého roku před volbami, ztratil významnou část svého náskoku. To znamená, že systém, vybudovaný francouzskými elitami na to, aby se udrželi u moci, již neselhává, ale začíná se hroutit. Podtitulek: Nejisté manipulace. Podstatou systému je marginalizace a blokování nesystémových politiků. Jsou prohlášeni za radikály, nacionalisticko-fašistické, jako Le Penová, a spojují se proti nim kandidáti na všech úrovních voleb. Ve Francii je dost radikálních názorů, jak takzvaně napravo, tak nalevo, až po trockisty, kteří také získali hodně hlasů. Ale odkud se berou? Není to snad z důvodu bankrotu a degenerace systémových hráčů, vládnoucích elit? Tak určitě, ale i když katastrofálně ztrácejí popularitu, systém dokáže protlačit své kandidáty. Pracuje na principu rozděluj a panuj, démonizuje protisystémové síly, prodává zatuchlé v uvozovkách systémové zboží jako nové, revoluční, jako tomu bylo v případě Macrona. Ale to všechno funguje stále hůř a hůř. Není snadné podchytit ty v uvozovkách své kandidáty. V závorce: podvodník Sarkozy, měňavka Hollande, překvapivý Macron, a démonizovat nepřítele je také stále obtížnější. Na druhou stranu kvalita v uvozovkách těch elit odpovídá, klesající kvalita odpovídá klesající kvalitě a úrovni celé společnosti. A oni samozřejmě, pokud chtějí mít poslušné lidi v těch vládách, no tak ten, kdo je prodejný a ještě k tomu hloupý, tak se hodí, i když tedy na druhou stranu potom je tam určité riziko, protože se vám může snadno stát, že to politik zmastí tak a na všechny strany si udělá nepřátele, jako se to podařilo například panu Matovičovi na Slovensku, tak už je pro jistotu v karanténě, ale k tomu se ještě dostaneme, teď budeme pokračovat v tomto článku. Jaká že je Le Penová fašistka? Je patriotka a větší golistka než všichni ostatní francouzští politici dohromady, v domácí i zahraniční politice. Současnou pátou republiku založil de Gaulle a tento generál zůstává vzorem francouzského prezidenta. Přitom de Gaulle, který vedl Francii po osvobození spojenci, byl brzy odstraněn od moci toutéž systémovou elitou, která chtěla v zemi vládnout ještě před katastrofální porážkou Německem. Bez silných a nezávislých osobností, jako byl de Gaulle. Jenomže její vláda šla od 10 k 5 a všechno skončilo krizí v roce 1958, po níž se de Gaulle vrátil k moci a byla ustanovena pátá republika. Ačkoliv Marine Le Penová nemá za Francii stejné zásluhy jako de Gaulle ve 40. letech minulého století, nyní je pro elity stejně nepřijatelná jako de Gaulle před rokem 1958. Do vlády ji nepustí, ale jak dlouho to může ještě trvat?
S každými volbami její podpora roste a je ve věku, kdy může kandidovat ještě v nejedněch volbách. Marginalizovat Le Penovou je stále těžší a její šance stát se prezidentkou republiky se zvyšují, protože systémoví politici prokazují svou neschopnost vytrhnout zemi z krize, kterou sami vytvořili, bez ohledu na to, jak se snaží podchytit agendu a slogany od nesystémových politiků a jak moc se snaží předstírat, že jsou populární a realističtí. To, že Francouzi nedůvěřují elitám, je problém elit, nikoli Francouzů samotných. A někdo prohrát musí. Tak to byl velmi dobrý článek, jenom je potřeba mít stále na paměti, že lidé v těch vládách jsou všichni loutkami. Někdo menší, někdo větší loutkou. Jsou lidé, jako třeba náš pan prezident, kteří se snaží prosadit některé kroky, ale musí to dělat hlavně nenápadně, protože to skutečně není jednoduché, když se má postavit za zemi, která nemá prakticky žádnou suverenitu a která je určena prakticky na odpis a jejíž území má být obsazeno někým úplně jiným. Nemám na mysli migranty, ale co vím, tak v rámci Trojmoří toto území mělo být jednak nárazníkem proti Rusku a jednak územím pro ty lidi, kteří jak ze západní Evropy, tak třeba i z Izraele by bylo potřeba zachránit a dostat do bezpečí, protože ta západní Evropa, než se to tam uklidní a než přijde ten hodný islám z Íránu, tak to bude velmi nebezpečné a pro život nevhodné místo. Takže jsou tací, kteří si něco svého chtějí prosadit a občas se jim to i povede, ale většina těch lidí ve vládách jsou čistokrevné loutky. Nevím, jak je to s Marine Le Pen, tam si myslím, že ona také je skutečnou vlastenkou nebo patriotkou a snaží se Francouzům pomoci. Nicméně vzpomeňte na minulé volby. Valérie Pěkin tehdy hovořil o tom, že Marine Le Pen používali jako určitý buldozér, ještě jinak to řekl, zkrátka jako toho, kdo razí cestu, ovšem nikoli pro Macrona, ale pro dalšího tehdejšího kandidáta Fiona, který ale udělal fatální chybu před volbami, což nebylo možné zvrátit, tak proto tam byl nasazen Macron, který byl původně v gesci amerických státních elit, potom přešel pod globální elity a čas od času sedí na dvou židlích. Teď se podíváme na jeden zajímavý rozhovor, který nám přinesla Outsider Media včera. Přeložil ho pro nás pan Stanislav Hroch a článek má titulek v uvozovkách Černé labutě se slétají k volbám. Platforma Politvera na YouTube za 5 let své existence shromáždila slušných více než 70 tisíc abonentů. Jeho zakladatelka si nalezla cestu k celé řadě významných politických a expertních osobností ruského prostředí a má i řadu neformálních respondentů z řad Rusů, ale i Ukrajinců žijících v zahraničí. Její týdenní relace sleduji už 2. rokem a nejsou nezajímavé. Tentokrát 1. listopadu besedovala s Viktorem Ikonikovem, žijícím a pracujícím v americkém státě Connecticut. Tématem je předvolební situace ve státech. Otázka. Přečetla jsem si, že už 70 milionů voličů odhlasovalo předčasně. Z toho 42 milionů poštou a za posledních 100 let je to v USA nejvyšší volební účast. Jistěže
Je to přece jen poslední boj a poslední volby. Podle mých přátel z New Yorku a Bostonu, kteří také pracují v nemocnici, dostali od vedení pokyn, aby ke 3. listopadu měli připraveny 3 speciální týmy ARO, traumatologů a technického zázemí pro mimořádné události. Obvykle jsou 3 týmy, tyto 4 jsou navíc. Tyto 4 týmy budou placeny státem a nikoli majiteli. U nás je klid a mír. Tady všichni jako obvykle budou volit demokraty. V New Yorku, Bostonu, Washingtonu a k některým dalším městům stahují národní gardu. Otázka. Tady převládá názor, že půjde o bitvu v uvozovkách soudného dne a že vlastně už ani nezáleží na tom, kdo vyhraje. Hlavní je, co bude potom. Web Politico zveřejnil dokument, ve kterém Trump poukazuje na plány demokratů na podporu povstání, hromadných projevů odporu, tedy návod k postupu. Ano, o tom jsem přinesla už 2 články, jeden včera a jeden minulý týden. Tady se říká, že barevná revoluce v USA není možná, protože tam není americké velvyslanectví. Odpověď. Všechny barevné revoluce jsou v podstatě stejné a protože je to velmi dobře zajetá technologie, proč se jí vzdávat v USA? Problém je jen v tom, že tady na rozdíl od ostatních zemí není soudce, který by řekl, co je dobré a co špatné, není se ke komu odvolat a bude to řešit ulice. Zajímavá je informace o množství zbraní mezi obyvatelstvem. Jestliže ve velkých městech je ozbrojen zhruba každý 5., dál od nich už je to přes 60% a jde o zbraně velmi účinné a jde o ozbrojené skupiny, jako například Watch Dogs, čítající i několik tisíc lidí. A tito lidé budou velkým argumentem proti vypuknutí občanské války. Trump přece neříká, aby přišli před Bílý dům, protože jim chtějí ukrást volby, ale může to říci 2. listopadu. A představte si, že na jedné straně budou stát DAFBLM a proti nim Watch Dogs. Tam by snad chyběly jen granátomety a tanky. A budou to jatka. Nevím, nakolik to v takovém případě zvládne národní garda, říká pan Viktor Ikonikov, který žije a pracuje v Connecticutu a potvrzuje tak obavy nás všech. Další otázka. Takových pokojných států, jako je váš, je mnoho? Takových měst v malých státech je dost. Spíš mám obavu z událostí v New Yorku, kde se BLM pokusí prorazit. Spíš jsem přesvědčen o tom, že ke střetnutím dojde. Podle posledních průzkumů 40% republikánů nepřijme Bidena a zhruba stejné procento demokratů zase Trumpa. V roce 2016 nebyly natolik bojovné nálady. Co říkáte průzkumům, v nichž v tolika státech prohrává Trump o 3-4%? Pokud si vzpomenete, tak něco podobného bylo i s Clintonem, který nakonec volby vyhrál. Já nevěřím všem těm sociologickým průzkumům. Není jasné, kdo a jak to počítal a konečně ještě není 3. a republikáni obvykle hlasují nohama. Další otázka. Naše Irina Butina píše, nejvyšší soud USA povolil Severní Karolíně sčítat hlasy ještě 9 dní po volbách. Nepočítejme, že se 4. listopadu dozvíme výsledky. Dá-li pán Bůh, tak to sečtou a soudy uzavřou protesty do termínu inaugurace 20. ledna, takže budou zmatky. A USA jsou součástí světového hospodářského společenství, takže turbulence proběhnou celým geopolitickým organismem. Odpověď. Otázka je, že demokraté protahováním sčítání moc nezískají. Existuje mnoho právních kliček, které umožňují proces roztáhnout, ale to je vše procesně dlouhé a skončí to u nejvyššího soudu, kde mají většinu republikáni. Stávající prezident může kdykoliv do termínu inaugurace vyhlásit výjimečný stav. Jestliže ale k inauguraci nebude oficiálně vyhlášen vítěz, dostanou se
se USA do blbé situace. Nezdá se vám, že se nad 3. listopad začínají slétat v uvozovkách černé labutě? Ministerstvo spravedlnosti potvrdilo, že se Hunter Biden a jeho spolupodílníci nachází v rozpracování FBI. Jistě, oni to ani neskrývali. Biden mladší je vyšetřován ve dvou kauzách, a to v praní peněz a v souvislosti s nezletilými. To se ale Bidena otce netýkalo, ale když teď ze synova počítače zachytili, že on sám se na řadě kšeftů podílel. On byl viceprezidentem země, takže tady je přístup úplně jiný. Myslíte si, že se nějak vybarví ukrajinská aféra, nebo se všichni soustředí na otázky kolem Hunterova počítače? V případě Ukrajiny jde především o případ Burisma a pak o Čínu. Zatímco Ukrajina není pro Američany až tak zajímavá, tak Čína to je něco úplně jiného. Ve vztahu k ČLR jsou oba tábory v podstatě stejně proti ní. Ale pokud se prokáže, že Biden spolupracoval s Čínou, která nás připravuje o pracovní místa, to si nenechají ujít. A Giuliani prohlásil, že je ještě cosi dalšího. Ale to už je pozdě. To mělo být rozjeto dřív, protože odvolila už více než polovina voličů a málo kdo kvůli tomu bude chtít volit opakovaně. Jiné je to v případě Bidenova v uvozovkách namočení v projektu průzkum a těžby plynu z písků. To byla Bidenova obrovská chyba. A co říkáte tomu, že Trump chce absolvovat během 2 dnů 11 mítinků a Biden vlastně vůbec nevychází? Inu, Biden v uvozovkách vyšel. Viděla jste to? To bylo kouzelné. On tam přijel vlakem, což je považováno za prostředek chudých, a pokud namítnete, že chtěl být blíž k národu, tak on přijel v zapečetěném voze jako kdysi Lenin. Navíc jako bývalý viceprezident se silnou ochrankou vystoupil na stanici před nějakými 10 mrzáky. Lepší by bylo, kdyby to neukazovali. Mnozí i z jeho voličů chápou, že je to takový nějaký strejda, který by měl nějak vydržet funkční období a vládnout místo něj budou jiní. Clintonovi a tak dále. Demokraté neprošli žádnou obnovou, zestárli. Když se před časem ptali mluvčí kongresu Nancy Pelosiové, které je 80 let, na nové tváře, které se v partaji objevily, odpověděla s jistou přezíravostí, že je jich asi jen 40, takže si s nimi poradí. Takže to odehráli tak, že viceprezidenta nabídli velké kariéristce Kamale Harrisové, na kterou předtím vylili kýble špíny, ale aby uklidnili tu v uvozovkách levicovou část, vrátili ji do hry. Oni počítají s tím, že Biden se vrátí k Obamově vyčkávací politice. Otázka. Podle našich informací kandiduje do kongresu poprvé v historii Oregonu ruskojazyčná Američanka, zástupkyně diaspory starověrců. Má nějaké šance? No, ona je v USA už asi ve 3. až 4. generaci a asi si pamatuje o Rusku z vyprávění babičky, ale obecně proč ne? To, že je ruskojazyčná, u Američanů nehraje roli. Jak bude hlasovat požáry sužovaná Kalifornie? Půjdou hlasovat obyvatelé, z nichž bylo 200 000 nuceno opustit své domovy? Jistě půjdou v jiném místě, tam, kam se přestěhovali. Na tom je zajímavého něco jiného. Pokud se podíváte na mapu hlasování v roce 2016, tak demokraty volila hlavně města, zatímco dál jsou samí republikáni. Takže, kdybyste obrazně rozlomili Kalifornii na půl, demokraté dostanou víc. Jde ale o to, jak ji v uvozovkách rozlomí. Je tu například severní část Kalifornie, která se navíc chce od USA oddělit. Tak to byl další pohled na volby ve Spojených státech amerických a teď pro vás přemluvím video, které natočil náš krajan Michal Šopor,
které je od včerejška na YouTube, už má 41,5 tisíce zhlédnutí. A Michal Šopor se ptal v Kalifornii lidí, proč jste se rozhodli podporovat Donalda Trumpa. A titulek toho videa, pokud byste se na to chtěli podívat, tak titulek toho videa zní 55 let volila demokraty, dnes volí Trumpa. Rozhovor s Trumpovými voliči. Proč jste se rozhodli podporovat Donalda Trumpa? Bydlím v San Francisku, což je volební okrsek Nancy Pelosi a naše lokální zprávy opravdu hodně tlačily na pilu, aby ukázali Nancy Pelosi, jak se snaží o odvolání prezidenta Trumpa. Sledoval jsem to, vyšetřování Roberta Millera, stejně tak jako vyšetřování Jamese Comeyho. 22 měsíců detailně vyšetřovali a nic nenašli. Potom vyšetřovali 10 měsíců a stejně nic nenašli. A když se podíváš na Trumpovy úspěchy za první 3 roky, říkám si, proč se ho snaží dostat. A ačkoliv nic nenašli, tak se celou dobu snaží o to, aby nebyl prezident. A díky koronaviru ho podporuji ještě více. Je to vůdce naší země. Zapomeňte na jméno Donald Trump. Je to vůdce naší země. Máme tady pandemii a vy chcete, aby selhal? Lidé by měli být více naštvaní na WHO a na jejich špatné zprávy nebo dezinformace a taky na média, že nám lhali o hydroxychlorochinu. Je to protiamerické v takovýchto časech útočit na prezidenta. Je hodně důvodů, proč Donalda Trumpa podporuji, tak snad jsem ti řekl alespoň pár dobrých, říká sympaťák v červené čepičce a je to takový skoro běloch, bych řekla, ale není úplně bílý. Teď dívka, která je bílá. Jeden důvod, proč podporuji Donalda Trumpa, je, že je pro život. Má na mysli protipotratovou politiku. Další takový zase úplně jiný typ člověka, takový ne úplně bílý, v žádném případě ne tmavý, já nevím, odkud může být, to asi nějaký Hispánec možná, říká, podporuji Donalda Trumpa, protože věřím, že bojuje proti korupci a proti manipulaci ze strany vlivných kmotrů a jde proti lidem, kteří obchodují s lidmi. Věřím, že opravdu miluje naši zem a zastává se svobody a to je to, na čem to tady stojí. A teď Černoch, jak poleno, také v červené čepičce, to je asi ta volební čepička Trumpa, podporující Trumpa, říká a má brejle a sympaťák Černoch, fakt sympaťák. Rozhodl jsem se ho podporovat, protože jsem viděl, že od chvíle, kdy kandidoval, tak s každým otřásl. A když byl zvolen, viděl jsem, že začal dělat věci, které slíbil splnit. Vidím, že má USA na prvním místě, což způsobilo, že mnoho lidí znovu získalo práci a lidi se opravdu neměli dobře, obzvláště v Kalifornii. A když vidíš, že se opravdu zasloužil o zlepšení situace, a to doslova i se svou výplatou, kterou celou daruje, je to poprvé, co to prezident udělal a taky o peníze přišel. Všechno to mávání ctností, které se dnes děje, vždy si sám pro sebe říkám. Dali do toho své peníze, protože on ano. Mám rád to, jaký je a co propaguje a za co bojuje. A teď je normální běloch jak poleno, hlavně kvůli jeho 100% postoji ke svobodě. Všichni tady mají americkou vlajku pro Trumpa, proč ji nemají pro Bidena? To je mi divné. Svoboda. A další, vidím, že máš mexickou vlajku, říká Michal tomu pánovi a on na to, ano pane.
Proč jsi se rozhodl podporovat prezidenta Donalda Trumpa? Musíš si zjistit informace, není rasista. Možná se nevyjadřuje nejlépe, ale není rasista. Musíš si zjistit informace, potom přijít zpátky, sedneme ke stolu a můžeme se pobavit. A další, zase běloch, Donald Trump bojuje za běžné Američany, říká. Američané byli necháni na pospas, naše výroba se přesouvá do Číny, nikdo nebojuje za životní standard Američanů. Je to ponižující, máme někoho, kdo je šampion pro americké občany, někoho, kdo spojuje Američany dohromady, všechny, Latinos, Černochy, Židy a tak dále. A všichni se dáme dohromady a toto pro prezidenta Trumpa vyhrajeme. A teď paní s asiatskými nějakými kořeny. Volila jsem demokraty 55 let a když v roce 2016 Hillary řekla, že můžou potratit dítě v 9. měsíci, končila jsem s nimi a rozhodla se volit Donalda Trumpa, protože nevěří v potraty a já taky ne. A Donald Trump udělal pro Afroameričany, Hispánce, Mexičany a další rasy více než jakýkoliv jiný americký prezident. Vítězství 3. listopadu, říká ta paní. A ona má takový zjev, že je těžko ji někam zařadit a pěkný projev to byl. A teď zase úplně bělonká dívčina, blondýnka. A ta čepice, už to vidím, co je na ní napsáno, Make America Great Again. Takže jdeme na to, co nám řekne blondýnka. Protože mu upřímně záleží na Americe a Američanech, je úžasný podnikatel a jeho administrativa toho mnoho dokázala. Za poslední 4 roky toho zvládl více než jakýkoliv jiný typický politik během svého období. Ráda vidím, že uklízí nepořádek ve veřejných funkcích a přepsal veškeré tradice tradiční politiky. A teď zase chlapík. Takový postarší, šedivé, ne fousy, ale takovýho bíbra má. Protože plní sliby, které slíbil před 4 lety. Další, býval jsem oficiální ambasádor tohoto města a vídal jsem ho na nějaké ulici, když dělal Mrs. Universe. Je to podnikatel, respektive ne Mrs., ale Miss Universe. Je to podnikatel a všechno, co slíbil udělat, tak udělal nebo udělá. Dal slib nebo sliby a drží se jich. Je hodně v pohodě člověk. Viděl jsem ho tady během sbírky. Řekl mi ahoj Gregu, přišel za mnou, tady mám fotku. A ukazuje fotku, takže ho mám rád. A mimochodem, a musím ještě říct, že jeho první žena byla Češka, pokud víš, Ivana, a na tom něco bude. To je hezký. V roce 2016 jsem věřila to, co mi média říkali, že Donald Trump je rasista, říká bílá dívka, a že řekl tohle a tamto a potom jsem ho sama začala sledovat, jak mluví a zjistila jsem, že média překrucují jeho slova a říkají mi vše jinak a uvědomila jsem si, že je to účelové. Tak jsem si začala věci zjišťovat sama, sledovat Trumpa, když mluví a udělala jsem si vlastní názor a není rasista a svoboda je tento rok v ohrožení. A pokud se vám nelíbí tyto lockdowny, tak je potřeba volit Trumpa, protože demokraté v nich budou pokračovat. Ta dívka je velmi mladá, velmi milá také. A další chlapík je pro druhý dodatek ústavy Spojených států amerických. Před covidem jsme měli nejlepší ekonomiku v historii. A zkrátka si myslím, že v dalších 4 letech odvede dobrou práci. Další dívka, bílá, mladá, pěkná, černovlasá, je pro mír, lásku a jednotu. Během jeho 4 let v úřadu jsme neměli žádnou válku, u jiných prezidentů jich bylo mnoho. Také jsem židovského původu a on za nás bojuje. A chce jednotu.
Já vím, že jsou lidi, kteří ho nerespektují. Potřebujeme někoho, kdo dokáže napravit nepořádek, který tady nechal Obama. A taky díky Trumpovi, to říká, oni jsou v autě, tři dívky, tak za ní další to říká. A taky díky Trumpovi jsou Palestinci a Izraelci spolu. Teď se ptá Michal lidí v autech a pán zase Běloch odpovídá, proč? Protože když zavedli lockdown, tak jsem si uvědomil jsem si, že to, co říkal o fake news, byla pravda. Když tady byly nepokoje a média je naprosto ignorovala, to bylo divné. A kousek po kousku jsem si skládal dohromady to, co říkal o lživých médiích. Protože nechci, říká zase starší žena, bělovlasá Běloška, protože nechci v této zemi socialismus a komunismus. No tak paní, naučte se, co obnáší tyto výrazy, ale my chápeme, co máte na mysli. Mezi ostatními státy Amerika vždy na prvním místě. Kvůli svobodě, říká starší Běloch, méně moci vládě. A Amerika na prvním místě, bez pochyby. Miluji, že je pro Ameriku, říká tlustá černoška mladá. Myslím, že jsem neviděla amerického prezidenta objímat a líbat americkou vlajku, jako to dělá on. A mám ráda jeho vlastenectví pro tuto zem. Vím, že říká hodně kravin, ale je proamerický a nezajímá ho, co si někdo jiný myslí. A to na něm miluji. Ano, teď je politik, protože je prezident, ale není jako typický politik. A neskáče, jak kdo píská. Sympatická černoška. Je pro život, říkají další lidé. Byl nominován na 4 Nobelovy ceny míru jen za poslední měsíc a půl. Tak na 4 Nobelovy ceny míru snad ne, ale asi 4krát, že by byl navržen někým. To nevím, vím, že byl minimálně jednou, že by byl víckrát. Státy teď respektují Izrael. Bojuje za svobodu vyznání. Někdy neříká věci nejhezčím způsobem, ale jsou to činy, které dělají ve světě změnu. A já nechci někoho, kdo na mě mluví hezky a potom mě podrazí, když jsem na dně. Chci někoho, kdo není nezbytně milý, ale někoho, kdo všechny své volební sliby dodržel nebo se snaží dodržet. Když mu demokraté nestáli v cestě, to je jen pár důvodů, proč ho já podporuji. Všechno zrychlil, říká další mladík tentokrát. Byrokracie ve Washingtonu byla velká a on to změnil. A vím, že vítězství osobně pro něj bylo dosazení Amy Coney Barrett na nejvyšší soud. I když vyhraju nebo prohraju, dostal jsem ji na její místo. Je to velké vítězství, protože nejvyšší soud bude konzervativní dalších 50 až 70 let, říká ten mladík. To je velké plus, pokud jsi konzervativní. Je to bojovník podle toho, kolik dostává úderů. Nezáleží, zda ho máš rád nebo nemáš, je to bojovník a pro hodně Američanů. O tom je Amerika. V této zemi máme rádi lidi, co bojují, i když jsou kurzy proti němu, tak pořád dělá rally. Lidi tohle mají rádi, když jsi přitlačen na stěnu a čekají, jak na to zareaguješ, když tě přitlačí ke zdi. A tohle on dělá neustále s médií. Média jsou další velké téma. Často vidíme demokraty se svými prohlášeními, kde se snaží ukázat jejich názor jako pravdu a odsoudit tvůj. Vždy se snaží sebe vykreslit v dobrém světle a Trump na to hodně upozorňuje. A to je něco, co musí být vidět.
A další lidé, my jsme Kubánci a on bojuje za svobodu v této zemi. A také za svobodu Kuby. Odstraní všechen komunismus zase v této zemi a v celé Americe. Ach jo, komunismus nikdy nikde nebyl, sympatický Kubánče, tak si to ujasně a jinak, ale to bereme, co říkáš, protože on pokračuje a říká a taky na Kubě. Děkujeme Trumpovi, děkuji vám, říká Michal. A zase ten sympatický černoch, co bys vzkázal lidem, kteří ti řeknou, že Donald Trump je rasista? Pokud je rasista, tak mám rád tento rasismus, protože dává černochům více příležitostí než kdykoliv jindy. A černošské komunitě přislíbil 500 miliardový závazek, mluví s lidmi, kteří chtějí v černošské komunitě změnu. Neříká, že počkáme až po volbách. Schází se s lidmi, jako je Kim Kardashian a Van Jones. No tak tomu teda Donaldovi moc nezávidím, že se musí setkávat s lidmi, jako je Kim Kardashian. Dále ten černý chlapík, sympatický mladý v brýlích, říká, v prvních 6 měsících propustil 7,5 tisíce vězňů. 95% z nich byli černí nebo Hispánci a dali jim druhou šanci. Vězni, kteří neměli násilnou trestnou činnost, a tím změnil zákon o trestné činnosti z roku 1944. Takže se podívej, pokud chceš říci rasismus, já se tě zeptám, na čem opravdu záleží? Na životě a příležitostech nebo na frázích? Velmi inteligentně tedy mluví ti lidé, moc pěkný, moc pěkné to je, jsem ráda, že je ještě mnoho takových Američanů. Bavíme se tady s pánem asi 30 minut, říká další. On podporuje Bidena a my Trumpa a máme tady dialog, on má právo na svůj názor. Nezáleží mi na tom, co si myslí, protože má právo si to myslet. Tak stejně na to mám právo já i ty. Jsou tady všechny rasy a lidé všech vyznání. Je tady malý kousek všeho a tady pouze říkáme, že jsme hrdí Američané a to je vše. To je proč tady jsme. Tak vážení a milí přátelé, a to je konec tohoto krátkého videa, za které velice děkujeme Michalu Šoporovi. No a všem Američanům přejeme, aby volby dopadly dobře pro ně i pro celý svět. A to znamená, že nemůže vyhrát nikdo jiný než Donald Trump. Samozřejmě, ať mají ostatní názory, jaké chtějí, ale hlavně, ať vyhraje ten názor, který dává světu šanci bez krveprolití, nebo alespoň bez velkého krveprolití se posunout. Těžko říci vpřed, protože tak jak tak to bude částečně v něčem asi minimálně jakoby vzat, ale hlavně ať co nejrychleji překonáme tuto strašlivou krizi. A jedním z klíčů či z kroků k tomuto překonat je vítězství Donalda Trumpa ve volbách. Zprávy z terénu, teď je 17:30, když točím tuto část, tak zprávy z terénu jsou zatím nepříznivé. Na Seznamu se objevil titulek Biden otáčí vývoj a ujímá se vedení. Pokud ho udrží, vyhraje volby. Tak je to v tuto chvíli. Vy to uslyšíte okolo 19. hodiny, tak v tu chvíli už to zase může být jinak. My si teď dáme písničku. A teď se, milí přátelé, podíváme zase k nám a zejména na Slovensko. Analytik, který se říká Petr Novák, včera nebo dnes dal na Facebook svoje postřehy. Napsal příspěvek s názvem Slovensko a další postřehy. Dovolím si na úvod citovat z analýzy paní Janky Šťastné. Tu jsem vám četla včera, snad si to vybavíte, takže
půjdu rovnou na postřehy pana Nováka. Za prvé, je důležité ještě více vypíchnout to, jak komunikuje Matovič. Jeho zmínka o NSDAP a v uvozovkách legrace s čipováním jen podtrhuje, že je to nepředstavitelný duševní mrzák par excellence, který již nyní ví, že si může dovolit naprosto cokoliv a projde mu to. V době v uvozovkách míru by si takové chování rozmyslel, ale v době koronavirové může odložit masku a ukázat, co je zač. Je to samozřejmě záměr. Celý proces je cíleně zaměřený na vyšponování sociálního tlaku, aby bylo jisté, kam až vlády mohou zajít, a projde jim to. Právě proto byla vybrána maličká země, jejíž případný kolaps nepřinese z hlediska globální politiky větší problém. Rakousko-uherská v uvozovkách armáda na místě pouze monitoruje, jak celý proces probíhá, aby měli jistotu, že v uvozovkách vazalové poslouchají a plní úkoly zadání podle plánu. Slovensko není jedinou zemí, která funguje jako sociální experiment, co si lidé nechají líbit. Ve Švédsku se pokusili lidem vnutit kulturní obohacení a velmi zásadně islamizovali tamní zemi, což vedlo k obrovskému vzestupu kriminální činnosti, boji gangů a obřímu množství znásilnění. Lidé ale mlčí, takže je vše v uvozovkách v pořádku. V Norsku se zase pokusili zjistit, jak budou lidé reagovat na odebírání dětí státem. Barnevernet. Kdy nejsou děti odebírány na základě špatného fyzického a psychického zacházení, ale jakéhosi ideoklíče. Pro zajímavost, Česká republika je o polovinu větší na počet obyvatel než Norsko a je zde odebráno na základě špatného zacházení rodiči o polovinu dětí méně než v této severské zemi. Již před lety také došlo v United Kingdom, čili ve Velké Británii, ve Spojeném království, k totálnímu vzestupu neomarxismu, kdy byly například zrušeny Vánoce a byly nahrazeny zimními prázdninami. Začalo se i v institucích řešit více pohlaví a tak dále. Všechny tyto procesy rozjet v jedné zemi by neprošlo, to by se veřejně hovořilo o nástupu fašismu, ale vyzkoušet si reakci obyvatelstva na velmi malých zemích okolo 5 až 10 milionů obyvatel a vždy jen s konkrétním procesem je ideální. Takže to byla první poznámka. Druhá. Asi nemá smysl rozebírat, že otestovat celý stát pod pohrůžkou represí je naprosto fašistickou praktikou, která se nedá nijak ospravedlnit, protože to, že mi bylo zjištěno, že jsem negativní, již za 30 minut platit nemusí. Stejně tak je doslova legrační sledovat, jak kvůli 1% údajně nakažených vzal diktátor Matovič naše slovenské bratry v uvozovkách udržky a dělá z nich nesvéprávné idioty. Ve Slovenské republice není ani epidemie, natož pandemie. Mají tam totiž štěstí, že Bratislava na rozdíl od Prahy není okultním místem světového judaismu a proto jim tam nákaza nemusí řádit tak jako u nás, kdy až dojemně kopírujeme situaci v Izraeli. Právě proto nám také stát Izrael v uvozovkách popřál k 28. říjnu jako první a s dostatečným předstihem, kdy to prezident Zeman, sionista tělem i duší, hned informačně ozvučil a označil tuto zemi jako věrného přítele. Stejně tak je dobré si všimnout, že při svém projevu zmínil britského historika A.J. Toynbeeho, který nejvíce proslul větou civilizace zanikají sebevraždou a nikoli vraždou a o kterém se říká, že byl hlavním nositelem a tvůrcem Infopole, které mělo za výsledek rozpad britského imperialismu. No tak to možná ano, ale jinak ten rozpad byl v plánu a zase zatím stály britské elity, respektive britské elity stály zatím globalisté, globální prediktor.
A kromě toho, jak víte, tak globalisté, pokud by jim jejich plány vycházely tak, jak si je v uvozovkách pěkně vymalovali, tak chtějí Izrael zničit, zrušit a zejména chtějí vyvraždit drtivou většinu Židů, na které míní svalit všechno zlo světa, všechny války a všechnu tu nespravedlnost, která tady 3000 let je, a sami chtějí zůstat v pozadí a řídit svět dál. Prostě řeknou, že v čele toho všeho stáli Židé, že to řídili oni, že oni jsou vini, aby lidé opět na ně neviděli a nedozvěděli se, kdo je skutečným viníkem. Takže pokud je Miloš Zeman přítelem Židů a myslí to skutečně upřímně, no tak potom se bude snažit společně s prezidentem Putinem tady tomu zabránit. Jdeme k třetímu bodu analýzy. Za třetí, v jednotě je sice síla, ale jen tehdy, pokud je tato jednota řízena. Lidé sice mohou mít společný názor, v uvozovkách vláda je protilidská, protinárodní, testování je nesmyslné a podpořené represemi a vydíráním, ale dokud nejsou řízeni pod nějakým konceptem, jak danou v uvozovkách jednotu dál propagovat, anebo se na tom neshodnou, tak je to celé k ničemu. A o skutečné jednotě nemůže být řeč. Všechny procesy, dějinné události, revoluce, revolty a tak dále byly vždy někým řízeny. Příklad, pokud by Jan Hus a další kazatelé nevytvořil v naší zemi informační základnu, vytvořil alternativní ideový koncept řízení vůči katolické církvi, tak by nikdy nebyl schopen Jan Žižka vytvořit v uvozovkách jednotu bratrskou, byť měl na danou dobu neobyčejné řídící a strategické schopnosti. Proto volat po jednotě bez řízení je zcela zbytečné. Hledejme lídry a ti se dají najít jen a pouze ve dvou rovinách. Do jakéhokoliv procesu, který jde proti davu a elitám, jsou vždy z psychologického hlediska jen ty osoby, které nepotřebují sociální souhlas a nelpí na tradicích, a pak lidé, kteří mají jiné znalosti, zkušenosti a výcvik, než mají ostatní. Proto vám na ulici, když omdlíte za bílého dne, přijde pomoci dříve bezdomovec, pankáč, pouliční rváč, prostě osoba z velmi nízké sociální kasty, která kašle na to, že ostatní dělají, že vás raději nevidí, anebo voják, zdravotní sestra, mladý skaut, policista v civilu a tak dále. Proto se otěží u nás chopil zkušený žoldák Žižka, v carském Rusku například elitář z nejvyšší kasty Stolypin, v SSSR v uvozovkách dobrodruh Stalin, anebo nyní školený agent Putin. Tak to je zajímavý pohled na pana prezidenta Vladimíra Vladimiroviče Putina, i když kdysi v uvozovkách pouze tím školeným agentem byl. Dnes je to nejen nejvýznamnější muž planety, ale myslím, že z něj přímo čiší, že je to skutečný člověk s velkým Č, který se snaží řídit tak, aby se z problémů dostalo nejen Rusko, ale doslova celý svět. Snaží se vyhnout jakémukoliv krveprolití a tak dále. Jinak s tímto bodem naprosto souhlasím, ta nosná idea je nezbytná. A bohužel v naší společnosti v tuto chvíli asi není, nebo je jenom u části obyvatelstva idea, která je proti, diametrálně odlišná a naprostým protipólem davoelitarismu, a to jsou ty ideje koncepce sociální bezpečnosti. Nicméně, jak tady bylo také zmíněno, myslím si, že bez problémů bychom se mohli vrátit k idejím, které hlásal mistr Jan Hus, a potom také k těm, které hlásal
Jan Amos Komenský a obojí je naprosto v souladu s tou ruskou koncepcí sociální bezpečnosti. Takže ty základy tady jsou, stejně tak jsou v Americe, díky kvakerům a poutníkům, těm prvním pionýrům, kteří přišli do USA, a je potřeba to vzkřísit, abychom konečně mohli začít žít jinak, ideálně v celém světě, a odstranit ty typy společností, kterým KSB říká davoelitarismus a které jsou založeny na vykořisťování člověka člověkem, kdy vždy velmi tenká skupina lidí ovládá ohromné masy a zároveň na nich parazituje a bere jim prakticky veškeré nebo velkou část výsledků jejich práce. Čtvrtý bod, že se v Evropě rozhořel boj o to, která země bude patřit pod evropský chalífát a která bude časem pod Čínou, asi nemá mnohým znalejším lidem smysl komentovat. Že je to boj velmi tvrdý, značí i teroristický útok ve Vídni, který byl proveden v židovské čtvrti, kde proběhl naposledy teroristický útok palestinskými radikály v roce 1981, a na ulici Švédenplatz, co jsme si výše psali o Švédsku, a to 2.11. neboli dvě jedenáctky. Jedna ze zajímavostí je, že střelec údajně použil munici, jak jinak než ze Slovenska. Kdy zase někoho napadne, že problémem jako takovým jsou zbraně mezi obyvatelstvem? Ano, k tomu to může být samozřejmě také využito, ale tady u toho mám dvě zprávy. Jedna popřela, že by munice byla ze Slovenska, a potom ještě jedna, která je mnohem zajímavější a myslím si, že z toho může být ještě poměrně dost velký skandál, nebo tedy skandál, minimálně se jedná o diskreditaci Rakouska. Nějaký čas před teroristickým útokem ve Vídni slovenské speciální služby informovaly rakouskou kontrarozvědku, že útočník se pokusil koupit munici na Slovensku. Potom ale došlo k chybě v řetězci přenosu dat, uvedl rakouský ministr vnitra Karl Nehammer. Zpráva vyšla dnes na Russian, tedy na ruské verzi, rt.com. Tak myslím si, že to je docela bomba. Uvidíme, co z toho se vyklube dál. A ještě si přečteme pátý a poslední bod analýzy. Chcete-li rozdělit nějakou zemi, kterou máte zcela ve své moci, tak ji v uvozovkách zařídíte naprosto těsné volby, kdy nebude nikdo pochybovat o tom, že je země na ostří čepele, že je rozseknuta vedví. V posledních letech je doslova úsměvné, kolik takových voleb ve světě proběhlo. V Izraeli dokonce několikrát za sebou. V závorce všimněte si také, že když někde zvítězí osoba, která je z hlediska amerických státních elit nebo globálních elit nepotřebná, tak jsou okamžitě volby označeny za zmanipulované. Viz například Bělorusko, pan Lukašenko, který ale už zase otáčí a říká, že bude dělat vícevektorovou politiku po té, co situace v tom nejtěžším momentě byla alespoň uklidněna, když ne zcela zažehnána, tak už zase rozehrává ty své hry a stále ještě zřejmě nechápe, že právě on byl tím nepotřebným, koho chtěli předhodit davu. To je skutečně neuvěřitelné u toho Lukašenka. Ale pokračuji ve čtení. O to legračnější je, že to žádnému statistikovi nepřijde divné, přitom je to z matematického hlediska absurdní. Takže kdo vyhraje v USA, Biden nebo Trump? V obou případech vyhrají globální elity a stále bude platit to, co jsem napsal 7.10. Pokud zvítězí Trump, tak bude dál politicky bojovat s neokony o každý centimetr a vše bude trvat dlouho.
Pokud ovšem zvítězí Biden, tak mu tam globální elity vytvoří Majdan jako z učebnice a USA jako hegemon skončí mnohem dříve, ovšem na hromadě mrtvol. Otázkou je, nakolik mají globální elity potřebu to řešit na šesté prioritě, tedy té nejrychlejší, anebo na prvních třech, tedy naopak těch nejpomalejších. Jde tedy o to, nakolik jsou globální elity ve velké časové tísni. Poslední vývoj naznačuje, že času mnoho nemají. V obou případech ovšem vyhrají stejné osoby, globální elity. A proč by to tam Biden neměl jednoduché? Protože je schopen dotlačit spíše klanově korporativní banda, ze které byl vygenerován, svět ke globální válečné katastrofě a tomu globální elity budou chtít zabránit všemi prostředky, a to i těmi radikálními. Tak tady se mi zdá, že asi omylem nebyly rozděleny nebo odděleny od sebe americké státní elity a globální elity. Pan Biden je kandidátem amerických státních elit. Z této části spektra je více lidí u demokratů, kdežto Donald Trump je koněm globálního prediktora nebo globálního zákulisí. Otázkou ovšem skutečně je, jestli se globální zákulisí nebo prediktor nerozhodl pro nějaké jiné řešení, než jaké bylo v plánu, to už mě také napadlo, protože poslední dobou mám pocit, jako kdyby například u nás žádnou podporu jeho kádry, jako Miloš Zeman nebo Andrej Babiš, tak jako kdyby tito lidé od něj žádnou podporu nedostávali. Nevím, je to pouze domněnka, ale teoreticky by bylo možné, pan Novák píše, že nemají moc času, takže možná by se mohli eventuálně rozhodnout pro řešení na šesté prioritě, tedy pro nějaký horký konflikt. To nemusí být hned válka, ale i občanská válka tvrdá ve Spojených státech amerických je samozřejmě šestá priorita. Takže je otázka, jak to teď ve skutečnosti je s bojem mezi globálním prediktorem a americkými státními elitami, protože to skoro vypadá, jako kdyby se globální prediktor minimálně čas od času k bažinám přidal. Ale je to jenom domněnka, jsou to pouhé spekulace, když se nad tím ale zamyslíte, tak to smysl dává, protože když globální prediktor sice porazí americké státní elity, tak ale bude oslaben. A co dál? Rusko je stále silnější. Čína zdá se být Rusku celkem nakloněná. Čína nebo Xi Jinping nemusí globálního prediktora poslouchat a zavádět takové pořádky nakonec, jaké si on představuje. Totéž se dá říci i o Donaldu Trumpovi, který je skutečným patriotem, alespoň se to tak jeví. No a Rusko to má svou koncepci, kterou dostatečně už hlasitě a silně vyhlásilo. Takže mě osobně by nepřekvapilo, kdyby se najednou nečekaně globální zákulisí situačně spojilo s americkými státními elitami, protože v opačném případě sice je porazí, ale globální prediktor půjde od válu, myslím si. Jenomže globální prediktor je tak, jak tak v pasti, protože i kdyby se spojil s americkými státními elitami, tak ale Rusko je dnes už natolik silné, že by se prostě bojovalo tvrdě. Ale z tohoto střetu, domnívám se, by ani jedna strana, mám na mysli ani prediktor, ani americké státní elity alias bažiny, nevyšly nejen zdravé, ale ani živé. Jinými slovy, myslím si, že zlo na planetě Zemi to má spočítané, ale teď je otázka, jak dlouho to bude trvat, než bude zlo zažehnáno, vyhnáno a odrovnáno. A také
nejen jak dlouho to bude trvat, ale také jakým způsobem se to bude dít. A my jsme vždycky všichni pro cestu mírovou, kéž by netekla vůbec žádná krev. Uvidíme, vážení přátelé, jak se to bude vyvíjet teď. Vám už poděkuji za to, že jste sledovali Letem světem internetem. Dáme si písničku nebo písničky a v 7:30 se na vás těšíme s Martinem Dukátem v pořadu Dynamit, který vysíláme na Svobodném rádiu místo původně plánovaného pořadu Vladimíra Kapala s panem Josefem Skálou. Je to proto, že řádí různé virózy a tak tento pořad byl ze zdravotních důvodů odložen. Víc vám k tomu potom řekne Martin Dukát. Já vám nyní ještě jednou děkuji za pozornost a za pár minut se s vámi těším opět naslyšenou.